Čas. Utíká kolem nás. Jsme s ním spoutáni od doby zrození po dobu našeho zániku. A nejsme v tom sami. Celý vývoj života se kolem času ovíjí jako vinná réva a vydává přitom plody, díky kterým se naše planeta zaplnila rozmanitými druhy organismů, které nás nikdy nepřestanou fascinovat. Pojďme se tedy společně vydat na cestu, která nás povede od úsvitu věků až k okamžiku, který prožíváme právě teď. Podle teorie velkého třesku to celé začalo před 13,8 miliardami let. Časoprostor je díky nepředstavitelně intenzivní gravitaci nekonečně zakřiven. Čas ani prostor nemohou toto zakřivení překročit a veškerá hmota i energie je tak koncentrována do nekonečně malého bodu, který má nekonečnou hustotu i teplotu. A pak tento bod exploduje. To je ta chvíle, kdy se zrodil náš vesmír, kdy se zrodil náš čas. Krátce po velkém třesku vesmír rychle expanduje a chladne. Vznikají obří mračna prvotních prvků, která tvoří rané hvězdy a galaxie. Tak se rodí i naše mléčná dráha. Za to sluneční soustava na svůj vznik čeká opoznání déle. Ve vnější části jednoho malého ramene mléčné dráhy vznikl obrovský prachoplynový mrak. Předpokládá se, že v jeho blízkosti vybuchla supernova, čím se mračnu dalo do pohybu. Tento pohyb způsobil, že se střed mračna začal postupně zahušťovat, až z něj před 4,6 miliardami let vzniklo naše Slunce. A pak nastal ten okamžik. Z kosmického prachu rotujícího kolem Slunce se zrodila naše planeta. Stalo se tak přibližně před 4,54 miliardami let. Nyní pojďme celých těchto 4,54 miliard let vývoje Země vměstnat do jednoho kalendářního roku. Umožní nám to sledovat vývoj života v rámci časového úseku, který je z lidského pohledu lépe uchopitelný. Pokud 365 dnů představuje 4,54 miliardy let, pak jeden den je 12 438 356 let historie Země, jedna minuta odpovídá 8 638 létům a jedna sekunda přesahuje délku lidského života, protože odpovídá 144 létům. Je tedy první leden a naše planeta není tou modravou čarokráskou, jak ji dnes známe. Je to nehostinné místo s povrchem rozstaveným v takzvaný magnetický oceán. Je masivně bombardována zbytkovým materiálem ze vzniku sluneční soustavy. Voda patrně vůbec neexistuje v kapalné podobě a masivně uniká do vesmíru. Nyní je 11. ledna 4,4 miliardy let před dneškem. Podmínky na Zemi jsou stále extrémní. Přesto právě z této doby existují první důkazy, které naznačují, že se začínají formovat oceány i prvotní atmosféra. Vzniká tak postupně prostředí, ve kterém se mohou začít formovat první organické molekuly. Ocitáme se mezi 21. lednem a 28. únorem 4,28 až 3,8 miliardy let před dneškem. Kolem horkých pramenů a průduchů, kde si v pradávných vodách vyvěrá život. Ten se postupně rozpadá do dvou jednobuněčných vývojových linií. Do první patří bakterie, druhou tvoří archea, organismy známé jako obyvatelé extrémních stanovišť. Ale stejně jako bakterie žijí i v našich střevech. Obě tyto linie života jsou tvořeny jednoduchou prokaryotickou buňkou. Nějak tak to tedy vypadal život při svém počátku. Spolu s prokaryotickou buňkou se patrně paralelně vyvíjely i první viry. Je 28. května před 2,7 miliardami let. Na světlo světa přichází specifická skupina bakterií synice. Právě oni začaly fotosyntézou vytvářet molekuly vzdušného kyslíku. Tím dramaticky proměnili prostředí na naší planetě. Kyslík byl totiž pro většinu tehdejšího života silně toxický. Složení prastaré atmosféry možná proměnili natolik, že se na nějakou dobu pokryla značná část naší planety ledem.
Mezi 21. červnem a 24. srpnem před 2,4 až 1,6 miliardami let nastává několik zlomových, ale špatně datovatelných milníků. Prvním je vznik eukaryotické buňky, která je mnohem složitější než prokaryotická, má například ohraničené jádro. Je možné, že vznikla jako výsledek spolupráce mezi zástupcem archeí a několika bakteriemi. V jádru eukaryotické buňky se nacházejí chromozomy, které souvisí s rozvojem pohlavního rozmnožování. To tady sledujeme v jeho velmi pokročilé podobě. Pohlavní rozmnožování připravilo půdu pro rozvoj úžasně pestrých forem života. Tuto pestrost umožnil také rozvoj mnohobuněčnosti, která vznikala několikrát nezávisle na sobě. Kolem 1. září před 1,5 miliardami let se ocitáme na bojišti, kde proti sobě stojí jednobuněčný eukaryotický organismus a fotosyntetizující sinice. A stane se něco nečekaného. Eukaryotická buňka pohltí sinici, která však přežije a vyvíjí se dále uvnitř eukaryotické buňky. Ta díky tomu začne fotosyntetizovat. A tak vzniká fascinující svět řas plný spletitých vztahů. Souběžně se rozvíjí i jiná jednobuněčná eukaryota, ve kterých mají své kořeny i některé skupiny současných organismů tradičně řazených prvoků. Jen je potřeba říci, že pojem prvok i řasa zahrnuje organismy velmi různého původu. Ve vodách naší Země se již více než 2,5 miliardy let vyvíjí život. A právě nyní, mezi 12. říjnem a 10. listopadem před 1 miliardou až 635 miliony let, přicházejí první obyvatelé pevniny. Podle současného poznání se zdá, že to byli předchůdci dnešních hub. Odkud se vzali? Jejich původ je obestřen tajemstvím, ale odehrál se kdesi v prastarých oceánech. Je 10. až 18. listopadu 635 až 540 milionů let před námi. Nastává první úsvit složitých mnohobuněčných organismů. Ty vytváří takzvanou faunu Ediacary. Dnes se zdá, že se jednalo o první komplexní mořské živočichy, ve kterých mají svůj původ například meduzovci nebo korálnaci, patřící do kmene žhavců. Ediacara byla ale jen předehra. 18. listopadu před 540 miliony let se naše Země ocitá na prahu zcela nové éry života. Začíná kambrická exploze, během které se objevují první mořští předchůdci dnešních členovců, měkkýšů, osnokožců, strunatců a v rámci nich i první obratlovci. Proč život exploduje právě nyní? Je zvažováno mnoho faktorů, například oteplování Země vlivem vulkanické aktivity. Je 21. listopadu, doba před 500 miliony let. Právě započal vývoj suchozemských rostlin. Zdá se, že se překvapivě vyvinuli z na tu dobu velmi jednoduchých spájevých řas. Proč je příchod rostlin tak důležitý? Významně proměňují suchozemské prostředí, v atmosféře se zvyšuje koncentrace kyslíku a naopak klesá koncentrace oxidu uhličitého o 90%. Kolem 26. listopadu 430 milionů let nazpět se objevují první čelistnaté ryby. Zhruba o 10 milionů let vývoje později se z nich oddělí takzvané kostnaté ryby a z těch se o další asi 2 miliony let později oddělují nozdraté ryby, které jsou předchůdci všech čtyřnožců, tedy i nás. Ve stejné době vzniká také jejich sesterská skupina paprskoploutvých, kam patří takové ty klasické ryby. Společně s kostnatými rybami se vyvíjí i jejich sesterská skupina paryby, kam patří žralok nebo rejnok. Všechny tyto skupiny rybovitých obratlovců se rychle rozvíjí a zhruba před 420 miliony lety nastává věk ryb. Ve stejné době, což by odpovídalo 27. listopadu, tehdejší kontinenty začínají pokrývat první kroky od nejstaršího prokázaného suchozemského živočicha. A těch kroků bylo opravdu hodně, jednalo se totiž o předchůdce dnešních mnohonožek. Je 29. listopadu 400 milionů let před námi a na Zemi se zabydluje další mimořádná skupina organismů, je to hmyz.
jeho vývoj do dnešní podoby prošel fascinující cestou. Například před 290 miliony lety se vyvinuly váškám podobné gigantické formy s rozpětím křídel skoro 3/4 metru. Nyní je 30. listopad, doba před 390 miliony lety. Země má za sebou drastickou proměnu životního prostředí. Vlivem vysokých teplot výrazně klesá koncentrace kyslíku ve stojatých vodách tehdejších vnitrozemských jezer. To nakonec vede k tomu, že obratlovci z linie nozdratých ryb opouští vodu a stávají se tak společnými předchůdci všech obojživelníků a nejen jich. Před 320 miliony lety se totiž ze společné linie oddělují blanatí obratlovci, lépe přizpůsobení na život mimo vodní prostředí. Je 12. prosinec, 235 milionů let nazpět. Již nějaký ten milion let se vedle sebe vyvíjí dvě linie blanatých obratlovců a právě nyní z linie plazu povstávají první dinosauři. Tatáž linie blanatých zhruba v tentýž čas vydává i první šupinaté, kam patří dnešní ještěrky a hadi. Ale zpět k dinosaurům. Ti zpočátku nebyli dominantními suchozemskými zvířaty. Tak se stalo až před 201 miliony lety, tedy 15. prosince. A právě do 15. prosince se posouváme, protože se asi před 204 miliony lety objevují první savci. Ti mají samozřejmě svůj původ v savčí linii blanatých obratlovců. Ale zatím si nepředstavujte žádná vznešená zvířata. Jednalo se o malé hmyzožravce s převážně noční aktivitou. Připomínali dnešní rejsky. I 19. prosince, doba před 150 miliony lety, a ze skupiny malých dravých dinosaurů se vyvinul nejstarší společný předek ptáků. Jejich soudobé formy se ale začínají vyskytovat až o 80 milionů let později. Vraťme se nyní do říše rostlin. Je 21. prosince, 130 milionů let před námi, a život na Zemi doslova rozkvétá. Objevují se totiž první krytosemenné kvetoucí rostliny. Jejich rozvoj je pak úzce svázán s rozvojem hmyzu. A tak se například před 100 miliony lety objevují první zástupci včel a před 66 miliony lety první denní motýly. A ty se objevují v předvečer jedné osudové události. Je 26. prosinec, 66 milionů let nazpět. Vláda dinosaurů se právě po 135 milionech letech chýlí ke svému rychlému konci. Jen jedna specializovaná skupina dinosaurů této děsivé zkáze ulétla. Postižení ostatních skupin organismů bylo různé. Silně zasaženi byli i savci, ale ti přeživší začali rychle obsazovat uvolněné místo po dinosaurech a zkáza jedněch tak znamená rozkvět druhých. Posouváme se do 27. prosince, do doby před 55 miliony lety. Je to chvíle, kdy se objevují poslední společní předci dnešních primátů. Život na Zemi se pak dále vyvíjí a košatí, jednotlivé kmeny organismů vydávají nové druhy, zatímco jiné naopak mizí za oponou věků. A v tomto stále se měnícím světě se postupně vyvíjí i primáti čím dál tím více podobní nám lidem. A tak pomalu končí naše Odysea. Je 31. prosinec, 10 minut před 11. večer, 800 tisíc let nazpět, a na scéně života se objevuje nový druh, Homo sapiens. Nastává věk lidí.
čas. Utíká kolem nás. Při pohledu na hvězdy se nám snadno může zdát, že všechny ty okamžiky tvořící náš život jsou jen nepatrným zrnkem písku na poušti. Jenomže mimo tento neúprosně ubíhající čas, kterému staří Řekové říkali Chronos, existuje ještě čas jiný. Jmenuje se Kairos a je to čas k příležitosti. Je zcela jedinečný, neměřitelný. A je jenom na tobě, jestli se příležitostí, které nabízí každý den, chopíš a vystavíš z nich maják, který bude svítit dodále, ústrety všem věkům, co minuli, i těm, co nadcházejí.